Takže vy se ucházíte o práci kontrolora kvality sýru? Ano, ano, o tuto práci bych se ráda ucházela. A jak si to představujete? No, asi takhle. Velmi kvalitní. Tak kde je ten uchazeč? Jsem tu správně na pohovoru na místo učitelky? Musím stihnout ten pracovní pohovor. Dále. Tak jako první bych vám s dovolením nadiktoval dovolenou. A co nám můžete nabídnout? Nabídnout? Tak kávovar mám doma, ten bych vám mohl přinést, nebo psací stůl. Omlouvám se za zpoždění. Jste přijat. Ano, to je můj bývalý přítel. Však ten životopis snad naškrábala kočka, ne? Přece to za sebe nenechám psát pejska. Řekněte mi tedy, jaké jsou vaše silné stránky. No, tak rozhodně mám silná lýtka a svaly na rukou taky. Řeznictví u kudličku hledá řezníka. Nabízejí vysokou mzdu a příplatky za víkend. Víte, já jsem totiž před časem měla takovou aférku s panem Budulínkem, možná ho znáte, no a přítel to prostě nemohl překousnout, tak jsme se teda rozešli. Řekněte mi tedy, co nejrychleji, kolik je 245 plus 12? 99! 99 ale není dobře. No to není, ale bylo to rychle. Požadujeme samostatnost a fyzická zdatnost a dokonalé znalosti v oboru. Dobře, ještě se tedy tam mluvíte nějakými dalšími cizími jazyky, například francouzštinou? Da. No, to bylo ale rusky. Aha, tak to mluvím i rusky. Mně nejvíc vyhovovalo pracovat z domu. Hledáme schopného člověka na pozici astronauta. No to je něco pro mě. No tak, to jsem ideální kandidát. Co, vole, dostal jsi tu práci? No představ si, že mi řekli, že perfektně zapadnu do kolektivu. Tak to je super.